No a když se řešíme s tím, že není místo, tak jsem se ještě chtěla zeptat, jak to vypadá s tím parkováním. My jsme na místě, který je prostě extrémně dobře situovaný. Jsme skoro v centru. A takže jako člověk nemůže tady čekat, že tady budeme mít parkoviště prostě aut zdarma. To prostě jako, i kdybychom si na 100krát přáli, tak nejde. To prostě nejde, takže si můžete zaparkovat tady všude kolem budovy. Je tady parkovací dům, jsou tady všude parkoviště, samozřejmě je to placený, jo, takže to jako nebudu říkat, že není. Ale je to pro nás prostě jakoby lepší místo, my jsme si ho dobrovolně vybrali. Měli jsme možnost samozřejmě ten gym stavět někde třeba v nákupáku, kde je samozřejmě parkování zajištění, ale to prostě není ono. Jo, když sem přijdete, tak to uvidíte. Máme tady pěší zónu krásnou, když jdeš tamhle na těch pásech, tak se koukáš na pěší zónu, na zelený stromy, na fontánu. To je prostě... Dokonce tady je vodopád v létě. No, přesně tak. Který fitko má výhled na vodopád, řekněte. Takže myslím si, že tohle to prostě samozřejmě vyváží to, že tady nemáme až tak úplně dokonalý to parkování, ale kdo chce, tak si sem tu cestu vždycky jako udělá. Přesně tak, jako Artur třeba. Ale ten jezdí, jak dlouho říkal, hodinu a půl? Hodinu a půl, no, ale nevím odkud teda. Ale nechápu, prostě to je úplně jedno, ale je to hodina a půl, prostě to je šílený.